Ahoj, lidé dobří. Tak, narcisky. Modřence. Ten už jen vykvést, ten už pukl. Tady ten chudinka jeden krokus. Nevím, jestli se někomu povedlo na něj šlápnout, anebo jestli ho takhle porazil některý z raných mrazíků. No. Tady je další krokus. Ten hrdě stojí. Tahle modrá kvítka neznám, ale mám je moc ráda. No a tam nakoukejte, já vás tam přiblížím. A tady, koukejte. Narcisky jedou teda. Narcisky jedou. A tady jsou jedny malinký a druhý malinký. Tak, to jsem vás provedla mojí zahrádkou, jak jdu okolo ní. Sněženky už odkvetly. Tady ten narcis se taky snaží. No. Nebo je šedivé. Sluníčko statečně proráží mraky. A já zase mám namířeno tamhle na zastávku. A jedu do Kolína. No, jako vždycky. Ukážu, jak jedu autobusem, tentokrát už verzi, na další zastávce zastavíme, přibereme další cestující a pojedeme dál. Jak jsem zase vystoupila tady u školy, a u toho mého krásného domu, koukám do té jejich zahrádky. Koukejte, jak jim to tam kvete. Nádhera. Tak, jak jdu od toho domu, takhle podle těch růžiček, ty zatím jenom lístečky, tak koukám a dívejte, odvážlivci, měsíčky a už kvetou. Tady okolo toho záhonu taky pravidelně chodívám. Zahradníci už zapracovali a už je to tu zase krásný. Podívejte se, ta je co? Voskovky? Ne, to nejsou voskovky, to je něco jiného. To neumím pomenovat. Tady jsou tyhle ty malinký. Koukejte na ně, dukatý a tamhle veliká, koukejte na ně, taková veliká. No jo, já jsem hod, kytičkářka, dálejte bokáče, koukejte bokáče, no, tady, zase takovýhle. Tady zase takovýhle. Ten mý prsteny tam do toho lezou. No. Tak. Tady ten malinkatý. Tady ten malinkatý. Teď půjdu tam přes ulici. A tam je stejný záhon. Ale tím už vás obtěžovat nebudu. To je stejný. Tady se blížím k té vrbičce, co jí mám tak ráda, co okolo ní chodívám. Má ustřižený mikádo holka, to já jdu taky. A už má kočičky. Už má kočičky holka. No, tak. No a já jdu dál. No a dívejte. Tady keř v plném květu.
nádherně v plném květu. Taky už tamhle dole schovaný čmeláček. Čmeláček šel myslet šťávičku. Už jedeme přes most, zase sedím v autobuse a už jsem zase za krásnou, protože jsem byla u mé oblíbené kadeřnice a ta mi upravila moji hlavinku a už jsem zase na cestě domů, ale teď sedím městským autobuse. Tak, tamhle v dálce odjíždí autobus, co mě přivezl. Tady je autobusák nádraží, tady je vlakový nádraží. Já pořád čekám tady, když to bylo postaru, tak na té střeše bývávaly obrovské hodiny, na které bylo vidět ze všech stran. A oni mi tam ty hodiny už nevrátili. Pořád čekám, jestli mi tam ty hodiny vrátějí. A nemají se k tomu. To mi docela vadí. To mi chybí. Jinak udělaný je to náhodou moc pěkně. Všechny ty domy okolo jsou zrekonstruovaný. Dostali nové kabátky. Všechno dobrý, ale chybí mi ty hodiny. No a já mám ještě čas. A tak si jdu na moji obligátní kávičku. Tak, kávečku mám a vyšla jsem si na perony, protože mám ještě čas a tak jsem si s kávečkou vyšla sem. Já prostě jsem mašinkářka. Tak si jdu vypít tu kávečku. Tamhle vzadu, jestli to vidíte, tak tam jede náklad se samého autama. A jak je dlouhá, tak koukejte tamhle. Tamhle už je začátek v nedohlednu. A tady je konec v nedohlednu. Jo, už tam je konec. Už tam jede konec. Jako děti jsme počítávali vagóny nákladního vlaku. No, tak tohle je jich nepočítaně. Tak, já jsem v busu, jedeme domů. Půčko, tam jsem dneska nešla, to už jsem nestíhala. No, ale to, co jsem chtěla, to jsem stihla krásně. Tak, už jsem doma. Pořád je pod mrakem. Sluníčko se snaží vyklubat. Autobus už je pryč. No. A já jdu dom. Dneska výstavka nebude, protože jsem byla jenom u té mojí milé kadeřnice. Tak jde dobří. Mějte se krásně a ahoj.